Teraz lidi, které mi tu vydávat na hru Titanfall 2. Dneska, v 6. části, si dojdem konečně pro tu fucking cash. Včera, ta minulé epizodě, pro mě včera, jsme jej pořádně vyjebali v aréně, což je dobře. Její poskoky a dneska jdem pro ní. Ne, I'm dealing with you, bitch, takže let's go. To bude náš druhý boss fight, tak doufám, že to dáme aspoň first try. For sure. Jasný. Takže už vidíme, že nás vypsaná nějaká pořádná odměna, což mě lichotí samozřejmě, že ano, protože... Jo. Jasný, jinak dej najít BTho, protože bez něj to úplně nepůjde, jelikož až si konečně, až si 100% přidám titána. Mastiff? To mi co říká, to tady ta broka, hovno. Tak tu beru. A nechám si asi ten Spitfire, hledá, že ještě ten Mastiff je hodně dobrý. Pokud se řekl, to střílí takový broky, jakože vertical, horizontal, no prostě to střílí dobře. Horizontálně, jo, horizontálně. Dobré. Nejsem úplně idiot, je to dobrý. Nejde přeskáčeme. Bye bye. Krásně spadlo. Tak, jdu dobře ty vole, aby to zase nebylo to. A jo, dobrý. Aha. Nice. Takže BT je free, to znamená, že jdem pro něj. To jsem myslel, že spadnu normálně. A tady nahoru hezky. Jak tohle bude zase kratší epizoda trošičku, snad to nevadí. A tady ty kurvy, Mario. To je nádhera ta broka. Když tak vidíte do komentů vědět nebo nějak, prostě nějak vědět, jestli se vám víc líbí ty kratší epizody, klidně můžete lajkem zkusit, že prostě hej, líbí se mi, když je to kratší, boom. A nebo ne, kurva, chci delší, chci půlhodinové epizody, what fuck. No dobrý, to mi nic neudělalo, už jsem na ně připravený. Teda byla one shot. Tady to proslidneme, kde seš? Tam seš. Ne, nemají šanci. Už jsem si to hezky osvojil, aspoň tu hru, to je ončo. Tyhle, dělej. Netrefíš. No tak, dobrý. Hlavně je movement, jo, prostě furt se hejbat. Když se nehejbete, tak vás trefí. To je jak říká Tielk, pohyblivý cíl je těžší trefit. To je dobře tady asi, jo, to je asi v pohodě. Já tady si musím počkat a už ho tam vidím, jak se tam masakruje, ty vole. Už ho vidím, hajduláka jednoho. Pojď. Tak, podslidne mu. A to je bončo. Určitě. No počkej, ty máš nějaký nový guny, BT. To jsi neměl předtím. Nevadí, zůstanu mu tohodle. Zkusím to, proč ne? Střílet rakety, to byl vždycky můj sen. Healnem se. A co umí tahle věcička? Počkej. Jaj, ale no tak. No to co? Dobrý. Furt máme tady ten shield, ten je super. Kromě toho. Furt tady máme tady ten úhyb, jaj. Bloknu taky, neboj, taky umím blokovat, je to dobrý. Vidím, že máme furt raketky, což je fajn na kvéčku. A jo, a umíme lítat, no to je novinka, ale nice. Tak to pak jo. Já jsem tady blbečku. Já vím, že můžu multiple missiles. No jenže to... No to bude o té skály, vole. Nebo to vyplo? No to šlo do skály. No, skvěle. No. Kde je další týpeček? Tady jsou. Co mi naše ultimátka? Toto, Ok, tohle se mi líbí 100krát víc. Tohle je víc, tohle je krásný, ty vole, krásný. Já dostávám přes piču. Dobrý.
Nevyletím to tady, jo? Když počkej, tam jsou životy. Životy by se mi hodily. Tu si pro životy, že životy se mi vždycky hodí, že jo? Že jo? Oni jsou nahoře? OK, tady to lítání se bude hodit, si myslím. To je fajn. Dobrá práce BT. Kam jdeme teda? Tady je místo krásně pro toho našeho BTho, tak jdem. A jdem najít tu Ash a vypořádat se s ní pořádně. Když nemáme moc životu, to mi trošku sere. Jako vážně? Jako vážně? Si myslíte, že mě zastavíte? Kamaráde, neskoušejte radši. Ani to neskoušej, ty vole. Co to je? Co to? Počkej, tak ale... Neříkám, s těma raketama se míří dost na hovno. Ale jsou cool, takže si je nechám. Tady se vyhýlu ještě, takže jsme skoro full. To je enemy? Asi jo, typuju. Nevím, asi rozmrdáme všechno, na co přijdem. Je mi to asi celkem jedno, ty vole. Jsem na nepřátelském území, ale nějak se jim nechci po mně jít, jo. Nebo nezdá se mi, že by nějak ubližoval kurňa. No, takže Ash má... OK, dobře. Kde seš? Tam seš. Tak to jsem teda. Oh fuck. To je to funguje na meč? Asi moc ne, ty vole. OK, ona se umí takhle neviditelnit, nebo teleportnout se. Fuck. Ještě jo, dobrý, životy. OK, já se teďka budu soustředit chvilku na tu bitvu, protože ona má full HP a já jsem jako low. Jsem těžce low, co se mi vůbec nelíbí. Takže umím lítat, ty vole. Já ta ultina ji nedala tolik, kolik jsem čekal, ale dobrý, je to fajn. Aspoň něco. No tak. Come on. Ty vole, kde seš? Kde seš? Tady mám healy. Healy! Dobrý. Určitě, prosím tě. Ty jsi skoro low? Ty jsi dead? Cípni už, kurva. Cípni! No já vidím, že jsem celkem v říti, no. A mě nemusí říkat BT, do prdele. Dobrý, healy. Ne. Dělej, BT, dělej. Já musím vyletět nahoru. Yes. Jsi tady, a jo. No tak hele, jelikož... Teďka si počkám. Já vím, že jsme na hovno, dobrý. Je to ono. Jsme dostali full hávka z ní, no ty vola. No, takže až je v řiti. A ještě mám nabitou ultimátku. No tak to je win-win situace. Jo, však zdrhám BT, neboj, zdrhám. Let's go. OK, tak to máme asi všechno. Super. Uvidíme, kde se potkáme příště. Teda s Ashenem, myslím nás, ale asi už jdem asi do pryč odsaď. Přesně tak, BT, jsem s tím naprosto v pořádku a v pohodě. Dobře, díky moc za sledování dalšího Titanfallu a uvidíme se hnedka u další epizody asi zítra, nebo jestli bude zákusek, uvidíme. Ale nějak to domluvíme a to já si nějak sám se svou domluvím a určitě se ozvu tady zatím. Čusík!